V okolí Černé v Pošumaví na Lipensku se cyklistům v nové turistické sezóně otevřou další možnosti k poznávání okolí obce. Klidnější cestu budou moci zvolit také k bezpečnějšímu pohybu mezi Frimburkem a Černou v Pošumaví. Dosud většina cyklistů jezdila po velmi frekventované hlavní silnici, která zvlášť v létě není pro cykloturisty optimální. My jsme za pomoci státního pozemkového úřadu vylepšili vlastně těmhle cyklistům cesty. To znamená, když cyklista pojede dneska z Černé v Pošumaví na Frimburg, tak se dostane bezpečně polní cestou, která vychází z Černé od Rybníka, pak najede na lesní cestu, která je přes náš les a zase vyjede přes polní cestu a ujede, přijede na místní komunikaci, kterou pouze přejede a dostává se na cyklistickou trasu 33, která ho dovede krásně bezpečně do Frimburka a bude bez problému. Nové komunikace nahradily polní cesty, které byly pouze vyježděné těžkou technikou. Tu tady mohou cyklisté potkávat i nadále a budou s tím muset počítat. Tam se setkají i s zemědělcema, to znamená s traktorem, s nějakou lesní technikou, ale je to o tom, že toho můžou využít a bezpečnější se dostat než po té silnici, která opravdu vede z Černý do Frimburka, je špatně na tom. Lidi se tam motají s autama, je to nebezpečný pro ně a tohle určitě bude bezpečnější. Za zastávku určitě stojí malebné okolí pláničského rybníku, kterému se také říká Velký kozí rybník. Ten je ukrytý v lesích a je součástí přírodní rezervace s bohatstvím vodních rostlin i živočichů. Kdo by rád objevil nové výhledy na jezero a okolí Černé v Pošumaví, může se vydat na další trasu. Bude velmi krásný okruh z osady Muckov na osadu Mokrou, kde se opravdu, když cyklista, nebo i pěší, když se výjde z Černý a vrátí se takový, řeknu možná, desetikilometrová procházka, která bude ale je nová asfaltový povrch, štěrkoasfaltový povrch a opravdu je to s výhledama na Černou, na jezero, stojí to za to. Příprava a realizace okruhu i lepší cesty do Frimburku trvala několik let. Bylo to od roku 2012, kdy skončili v obci Černá v Pošumavý pozemkový úpravy a pozemkový úřad nám tenkrát řekl, že si můžeme vybrat nějaký priority cesty, takže za naší spolupráce, kde jsme dodali projektovou dokumentaci stavební povolení a státní pozemkový úřad už to zaplatil, vybudoval to celý. Obec nájezd na nové cesty cyklistům označil aby se dobře orientovali a využívali tyto trasy co nejčastěji. Velkou cedulkou s černí, kde bude šipka, kde bude ukázáno, cyklisto, tady má se videj, budeš to mít bezpečnější než po silnici.